Ahoj, opět jsem hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Stellaris a z našeho Let's Play z DLC Necroids. Minule na streamu se toho událo opravdu hodně, protože jsme jednak dojeli velkou příběhovou linku anomálie baolské rasy, což je myslím, že součástí jedno DLCčka, teď nevím, jestli to je Ancient Relics, pravděpodobně něco takového. A to nám odemklo, jednak jsme tady objevili soustavu někde, kde to bylo. Tady Grunur, tady na soustavě jsme odhalili, spoilery, pozor, kdo to nehrál, tuhle linku, tak jsme tady odhalili stanici, kde byl poslední vzorek, nebo poslední Baolan, řekněme, a ten nám jeho návštěva, nebo jeho, to je, co jsme tam si s ním pokecali, tak to nám umožnilo mít na planetách, nebo respektive to nám dalo relik. A ten relik nám umožní na planetách mít the decision. Decision, které se jmenuje, nebo rozhodnutí, nebo vyhláška, řekněme. No, ona to není vyhláška, edikty, tam jsou spíš takové vyhlášky, ale to je jedno. New Baol Life Seeding, což nám umožní změnit změnit planetu na Gaia svět. Takže my jsme měli ten grunurský svět, tuhle grunurskou planetu, která byla pustá. On to nebylo jako barren world, to byla jako hrobka vyloženě. A změnili jsme to jako tomb world a změnili jsme to na Gaiu, takže 100% habitability. To je úžasný, 10% z pracovních pozic, ze suroviny. 10% happiness pro biologické populace, pro litoidy taky, který teda nemám, ale to je jedno. A jo, takže to je krásný, takhle to funguje. Já teďka nevím, co se kouknu, jestli to jde jako na všech planetách dát. Asi ne. Vyhláška, všechny planety budou Gaia světem. No tak asi ne. Možná jenom na jedný. Jednou za těch 3600 dní to můžu udělat. Každopádně jsme se trošku zase rozšířili, nějaký soustavy zabrali, stavěli, zásadní věc, vyšlo to, co jsem doufal, že by mohlo být, a to, že jsme si odemkli tradici pro federaci, tady v Adaptability, a bohužel teda nevyšlo to úplně tak, jak jsem si myslel, a to, že my pozveme Hydařany do té federace a oni budou souhlasit. My jsme to zkoušeli, nešlo to, protože měli malou acceptance, prostě to nechtěli přijmout. Posílali jsme jim suroviny, prostě tisíce surovin a nechtěli, stále to bylo moc málo a moc málo budíků to dávalo, ty tisíce surovin, co jsme posílali, takže jsem se na to vyprdl, ale za pár dní, měsíců spíš najednou mi přistála zpráva tady na našem vesmírném mailu, že chtějí sformovat federaci s náma. No tak jsme sformovali federaci. Máme tady mezihvězdnou obranou osu, což je tady bojová aliance. A já se koukal, tady, jak máme členy, tak ekonomicky jsme na tom docela tak jako ještě se blížíme k sobě, ale flotilou 18620 flotila síla. A my máme 7650, no tak to je, no, takže tak, no. A mají téměř dvojnásobnou diplomatickou tíhu taky. Bohužel ta flotila, teda ta federace je taková trošku blbě nastavená od toho počítače, takže nám máme malý cohesion, tu soudržnost té federace, kterou musíme kompenzovat pomocí těch vyslanců, aby nám to aspoň stoupalo trochu, a vzhledem k tomu, že máme nízkou, máme minus 35, teďka byla minus 40, tak nám klesají zkušenosti, takže nelevelujeme jakoby tu federaci, tak jsme se uzamknutí na level 1. No. Bohužel federace měla taky za následek, že nám klesl naval capacity trošku, protože budeme část dáváme, že jo, do federační flotily, jestli se nepletu, takhle nějak by to mělo fungovat. A federační flotilu, to je jeden ze způsobů, jak ovlivnit cohesion, jo. Jakože, píšou to tady, cohesion. Někde to psali, nebo zkušenosti. Ne, nevím, někde se to psalo, kde jsme to našli.
Jo, low fleet contribution, jo, jakože bychom... A to by možná tohle to asi, to jsou ty zákony. Jo, fleet contribution, low. Jo. To nám snižuje o 0,25, no. Takže my ale ani, já ani nemůžu to. Počkej, on to změnil. OK, on to změnil možná. Já jsem nemohl přispívat federační flotily, tak počkej. Nějakou základnu... Tady mám, ale tady stavím, no zkusíme, hele, federační... Ne, nemůžu. Jenom federační vůdce má dovolenost stavit federační flotilu, OK? To je Hydařan, takže smůla. No a to je jedna věc, druhá věc je ta válka samozřejmě Hydařanů s těma, s Janařanama. Nedopadla nijak, v podstatě oni to celý zabrali do jejich území, ale nic nezískali. Jo, to prostě ta umělá inteligence nevím, co dělá, že prostě válčí, zabere kompletně celého nepřítele, ale nemá nic naklejmováno, řekněme, takže prostě nic nezískali. No, takže to zůstalo tak, jak to bylo. Já jsem si naklejmoval tady celý tohle z toho území, to máme, to je naše, všechny to chci zobrazit, musíme takové klejmu, to je naše, u Qualon je teda už u nich, u Hydařanů, takže to máme naklejmováno a jsme znovu ve válce, protože jsem si říkal, proč ne. Tady se to taky trošku začíná hrotit, tady umělá inteligence se předváděla svoji, se předváděla ve velkým, vyhazovala členy, nabírala ty samý členy o pár měsíců zpátky, vyhazovala zakládající, prostě tam dělali příkusy, nevím co. Sandařani jsou docela takový jako nebezpečný, náš další takový přirozený cím by mohli být i Xdařani, jestli teda tohle tady nějak bude ještě tenhle bordel pokračovat, tak se do toho můžeme pustit, ale uvidíme, oni tam mají nějaký divný spojence, tady těžký Xdaření, tady nemají žádný spojence, ale jsou na tom docela dobře, když se podíváme na to, tak mají silnější flotilu, silnější nebo lepší, vyspělejší technologie a ekonomicky jsou na tom podobně, no, ale tak my můžeme ještě snad nějak jako růst, teď zabíráme docela dost planet nových, tak uvidíme, kam to poroste, no a každopádně jsme teda ve válce s Jadařanama zase, válku, kterou teda tady vede náš admirál Christian se svou flotilou a pokračuje dál tady přes systémy, část lodí. Počkej, proč zůstal on na týhle? Ježišmarja, ono to přehodilo sem. Tak. Jsem vyčlenil dva destroyery, ať jedou pryč, zpátky se opravit na loděnice, protože jsou téměř, jsou těžce poškozený, ale téměř zničený. Nechce o ně zbytečně přijít. Co zkoumáme teďka jsou křižníky, takže za 6 měsíců budou křižníky, možná ještě do války zasáhnou. Jestli na to budou Aloyze. Tady máme druhou flotilu, tady je flotila Charlieho, ne Pepíkova, třetí vlastně flotila, třetí flotika, flotila Pepíkova, která brání systém Dirmius, tady není vybudovaná pořádná základna, takže, to si posuneme sem, takže to tam bráníme, ty bys mohli jet prozkoumat tohle zatím. Tady na těch ostatních systémech, které jsou hraniční, tak tam jsou základny 2400, 2500 dokonce. A tady máme 2800, takže to je pokrytý. Tady zkoumáme archeologii, tady jsme to všechno tak nějak vyzkoumali. Tady máme tuhle flotilu, protože tady je furt tohle a oni to nechtějí zničit. Ono se to neukazuje jako nepřátelský, tak jsem sem... poslal tohle, to zabereme pak hnedka, tady budujeme pomalu nějakou obranu, tady je Charlieho flotila, tu upgradeneme, proč ne, to je půlka jeho flotily, takže to se tam vrátí, tady máme chemický továrny vynalezený, hele, můžeme vynalézt výzkumní komplexy, na to jsou ty upgradeované budovy, na to už budeme potřebovat teda plyny a ty ještě nemáme, ale to nevadí, tak to můžeme dát do budoucna a tady prosím pěkně máme, tohle je docela dobrý, off-world trading taky není špatný, ale to je modul do stanice a my máme stanice relativně plný, teďka tam se mi to nějak nevejde. Takže to bych teďka asi nevyužil, když to jídlo, tak máme vždycky na hranici toho. Tohle je taky dobrý, ale bude to trvat strašně dlouho a já už mám naklejmováno hlavně a exhaustion asi tady v té válce nebude velký problém. Takže dáme tohle, to bude rychlý 2508 bodů do vyzkoumání, to je pohoda. Naše planety jsou na tom jsou nezaměstnaný tady lidi, ale to nevadí. Tady se nám odemkne brzo další slot, takže ty využijeme ty nezaměstnaný.
tady to samý, tady můžeme něco postavit, nějaký district, řekněme, asi energy district bychom mohli. Tady máme jednoho, ještě tři populace zbývají, hoď tam další energy. Tady máme 2 a 25, to se nám odemklo teďka, ale tady strašně nízký amenities, 6 populace, 6 housing tady je, jenom 3 volný distrikty, zbytek je zamknutý a jenom, jo, ono se to pak asi odemkne, že jo, tak postavíme ten housing, nebo city district, ono to dá trochu amenities, myslím, že i na Grunur Prime jeden nezaměstnaný a ještě bude trvat, než se nám to odemkne, 6 housing, to je dobrý, tak mi tady hoď tohle, to děkuju, i na Jánu. Jeden nezaměstnaný, odemkli jsme. Housing je tady výborný. Hoď mi tohle. 2 nezaměstnaný a odemkne se to brzo. Dobrá, to necháme bejt. Tak, flotily pokračujou. Tady je už připravena výsadková armáda. Pač se blížíme, tady jsou 2 planety. A tady jsou 2 planety. Hydaření nás podporují tady, tady je hydarská flotila. 10 kříž, on má 10 křižníků. Oh, wow, ok. To je hnus. Proto je tak silný. Ježišmarja, ono se to obrátilo. Tyhle letí zpátky a tyhle letí... Jako fakt, proč, jak se to... OK, tak to je totálně zesloněný. Dobrá, jak jsme přišli o jednu, jop, o jednoho destroyera, jednoho jsem teda to, ten je ztracen fakci, ten se možná vrátí, uvidíme. Počkej, já to mám jenom na jedničku, dáme to na dvojku, to zbytečně nehrotíme. Starport, Maya Station, počkej, to je kde, to je tady? Jo, oni to vlastně zabírají pro nás, protože já tohle mám taky naklejmováno. Jo, mají všechny ty soustavy. Víc si klejmovat už nebudu asi. To zbytek necháme, to je možná v pohodě. Tak. Dobrá. Tak to nevím, co se tady stalo za bordel, že tihle letěli zpátky a tihle a ještě ty admirálové tam byli zcela jiní, no ty bláho, to tena. To jsem nepochopil. No dobrá, takže tady nám už jako nehrozí moc velký nebezpečí. Kdo tady je? Tady jsou 3 destroje. Já to jsem poslal Pepikovi na pomoc. Aby měl další. Zkoumáš to. Tady nám nic moc nehrozí, takže můžeme jako zabírat další tady soustavy, ne? Jo. Oh, shit. United Mitron... ty jsou docela silný, Mitroniani a Sinur. Sinur je tady a Mitron, ty krása, okej. Okay. Křižníky jsme dokoumali, no výbordelně. Hele, veteriánskou tu elektrárnu potřebuju, to už je asi po třetí, co jí tam mám a teď ji fakt jako už nutně potřebuju. Liga, co to je? Liga nezávislých systémů, okej. Okay. Jo, ty tady furt blbnou tyhle s tím, ty měli federační start a furt je to nějaký bordel tam. Vy se vraťte zpátky na ten Rim, ty mi to zaber konečně, děkuju. No a to jsme dobili teda, takže pojďme sem dobývat dál. Musíme na planetu, žádnou flotilu už asi nemají, takže to bude relativně brzký konec. Jediný problém pro mě je, že já neovládám tu... Počkej, to já, jo, jdu zkoumat dál, jo, že já neovládám tu válku, že ji ovládá Hydařan, takže ji může kdykoliv v podstatě ukončit, i v momentě, kdy mě se to ještě tolik hodit nebude. Oh no, Sandařani dostali asociační pozvánku na, do té federace k těmhle, ty, jestli se spojí Sinur, United Mitron a Sandar, potěž koště. Oh, Sandařani jsou tady rozlezlí i do... Ty král, ok. Co je tohle? Xabir, to neznám vůbec. Ok, no mimochodem objevili se tu i Mongolové, takzvaní, že jo, nájezdníci, kteří pak budou nájezdničit. Jako součást krize, naštěstí jsou zrovna tady právě mezi Prime, Sinur a Mikronem, takže to bude docela vtipné.
No, oni jsou docela i blízko ty červí díry. Jo, mají spojení sem. Boom, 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 červí díra, ta vede sem, boom, a jsme v háji. A je to u nás. A nebo tady možná, kdo ví, těžko říct. No nic, flotily postupujou, admirál získal skauta. To jsou teda nepříjemné, hele, oni se vrátila ta flotila, nepříjemné zprávy na poli politickém. Tak, tady se nám odemklo tohle, já tady hodím genetickou kliniku, ať se mi tady rychleji co rodí. Co se tady vůbec rodí do prčic? Hesukar, proč? Jastuna? Proč Hesukara? Proč? Tak, a já tady postavím genetickou kliniku. Ať se mi rodí rychleji, děkuji. Tak, tady se válčí, počkej, kde se válčí, tady se válčí. Opraveno, to bude rychlovka tohle. Tak, na planetu, tam už, no, tam je taky šajze ochrana, takže pojď se sem výsadek, to je Demonová armáda, výsadková. Výzkumník tady nemá co zkoumat kde už, takže smůla, tady se válčí. Další základna zničená. Pojďme sem, pojďme sem, pojďme sem, pojďme sem. Tak. Oh, flotila nepřátelská, pozor. Dobrá, ještě se zmohli na poslední odpor. Oh, naval capacity plus 30%, crime minus 15, amenities plus 5. Amenities by se hodily, ale crime je docela k ničemu. Top growth se hodí vždycky, rychlost růstu populace. Do horší té doby pak už je to zbytečný, pak je to spíš na obtíž. Ale naval capacity, no za 13 000 bodů, ty krásy, to tady budou ještě hodně dlouho, no to nemůžeme teďka udělat. Něco krátkého, rychlého na... OK, dáme pop growth, co se dá dělat. Byly tam kratší věci, ale... dávají docela... Jako nevzdávají se, brání se docela solidně, co to je? Sandar, Janary... Sadaření garantují Janařanům nezávislost, no ale to je pozdě, to už jsme ve válce, to by teoreticky nemělo nic ohrozit. My jsme přišli o korvetu jednu, Christian přišel, a co oni přišli? 9 korvet a 1 destroyer. Dobře, v pořádku. Tak, zničili ještě tu stanici. Tak, to bude tady obíčka taková. Tady máme, jo, tady máme ještě další teda flotilu. Takovou... no, flotilu. Křížník, který jsme dostali od karavany, a 2 destroyery, který ho doprovázejí. Tady jsme se taky mimochodem na to, tady jsme si kolonizovali planetu, nebo kolonizujeme teďka aktuálně ještě planetu. Tak, zde, co? Budovu nějakou. Amenities je tady nízký docela, to bychom mohli zvednout, protože amenities... to je v podstatě jako happiness, no, nebo určitě to happiness. Dřív, že jo, ty populace mývaly happiness jako takový. Je to v podstatě, že planeta, která nemá nebo nemá dostatek amenities, to, co si lidi žádají, uspokojí tu poptávku, tak bude trpět z postihů za spokojenost. No, já tady asi, jo, to je ten Dread Encampment, já tady můžu dělat ty nekromancery, nebo nekromancera jednoho, a on mi za 2 spotřební zboží, který bych měl taky začít někde postavit, bude dělat výzkum a naval capacity, to je slušný. Energy grid by tady taky nebyl vůbec blbej, hele. Hele, amenities tu ještě jde, dáme energy grid. Co další planety? Tady amenities je dobrý, grid tady je úplně asi, no možná až odemkneme tyhle věci.
pojďme zkusit tady ten Dread Encampment možná, co? A Amatuna, no tady už nemáme distrikty žádný. Máme tady jenom 4 ty energetický amenities ujdou, chtělo by to, máme 3 nezaměstnaný, teď tady bude problém, teď tady budeme žonglovat s těma nezaměstnanýma, protože moc nezaměstnaných vytváří kriminalitu a oni pak taky stěhujou, takže pak klesá populace, že jo, a stejně se nikam nedostáváme, takže já potřebuji teďka, teď je to blbý, já potřebuji zaměstnat tolik lidí a potřebuji komerční zónu tady. Protože já možná budu muset vyměnit nějaký budovy pak do budoucna, teď se mi s tím moc nechce teda tady patlat, ale jde o to, že já když teďka postavím třeba Energy Grid, který vyprodukuje jedno pracovní místo, tak budu mít stále 2 nezaměstnaný a na další slot budovy budu potřebovat dalších 5 populací, to znamená dalších 5 nezaměstnaných, takže celkově 7 tady bude nezaměstnaných, protože už nemám distrikty, tak je nemám kde uplatnit ty nezaměstnaný, že jo. Takže to znamená, že by tady vznikala vyšší kriminalita a lidi by stejně odcházeli, takže by mi to nestoupalo tolik. Nebo možná bych se tam ani nedostal na tu 60. Takže potřebuji něco, co má hodně pracovních míst. Když udělám komerční zónu, což je 5 pracovních míst, tak to tenhle sebere, 2 ještě budou volný, to jsou 2 populace a pak jakmile se odemkne 60-kový slot, tak budu mít 3 nezaměstnaný. Zase jako teďka, takže to bude takový začarovaný kruh. Proto mluvím o tom, že bych potřeboval proměnit nějaký ty budovy na ještě pravděpodobně jednu tu komerč, na tu komerční zónu, aby mi to trošku sežralo nějaký pracovní místa. No zatím postavíme tohle, se nedá nic dělat teďka. Tady máme 2 nezaměstnaný, to je v pořádku, ty bychom mohli nahodit na další asi energy kredity, pojďme to boostnout trochu tu výrobu těch energy kreditů, produkci, tak, hele, tady je flotila, to je ta, která mu zdrhla, dobrá, v pořádku, tohle jsme úspěšně dobili, takže tebe můžeme poslat rovnou sem, co se tady bojuje, tady máme nějakou flotilu 835, to není pěkný, kolik máme 2000, tak to je pěkný. Tady nám sídlí hydařanská flotila, 9400, jo. Ach jo, tak tady se nám to, máme nějaký zprávy, opuštěná brána, ano, to je tahle ta L brána, to bude sranda pak, budeme mít na svém území pravděpodobně, a máme tady, lokalizovali jsme, co věříme, že by mohla být starověká podprostorová brána blízko X-941 černé díry, nebo singularity. Zdá se, že byla součástí široké sítě, galaktické široké sítě podobných stanic, které, když byly funkční, tak umožňovaly téměř okamžité cestování z jedné části galaxie do druhé. Kdysi potom, co byly zkonstruovány, bylo spojení s ostatními branami přerušeno. Nyní nabízí jedno platné spojení. Neprozkoumaná skupina hvězd těsně za naší galaxií, kterou naši astronomové pojmenovali jako L cluster, L zhluk, nebo množina, ne, zhluk asi. Co je dokonce ještě zajímavější, je, že ta brána byla postavena zcela pomocí mikroskopických nanitů neznámého designu. Ačkoliv ta brána vysílá slabý signál energetický, byl úmyslně uzamknut do nějaké údržbové smyčky, která zabraňuje její aktivaci. Dokud nenajdeme schopnost
jak, nebo dokud nenajdeme způsob, jak přerušit tento proces, tak bude L cluster z našeho dosahu. No. Tak to je krásný ten by... Kde se objevil L cluster? Já bych ho ještě jako, že nemáme objevenýho. Já myslím, že se nám už někde zobrazil. Ne, dobrá, ok. Většinou bývá tady někde. Nebo nevím, jestli by si bývá pokaždý jinde. A já jsem ho měl zatím většinou tady, myslím. Dobrá. Takže to jsme dobili tohle, nebo dobili. Dobijeme. Dobýváme. Z toho budou chodit parchanti, no. To do budoucna, to je takové nemilé. Jo, tahle flotila lehounlince poškozená, což jako teďka upřímně mi asi úplně vadit nebude, pač já jsem ještě stále se nepodíval na ty křížníky. Já tady mám křížníka, já si dám nový design, křížník. Dáme si section, já mám rád ty medium křížníky, takový ty, co mají, furt jim to laguje. To je prostě bug, který v té hře je. Počkej, co když to zpomalím, bude to bugovat furt? Je zajímavý, že mám... Stále jenom dvojkový štíty pancíře. Nebo zajímavý, no je to smutný furt, ale se dá dělat, no. Trojkový lasery, trojkový railguny naházíme. Vyrovnaně, já to mám rád tak nějak vyrovnaný. Cruiser se bude jmenovat. Naše lodě se jmenují Little Misfortune. Tohle se bude jmenovat Big Misfortune. Fortune, na tom jsme se dohodli na streamu. Tak, tohle smažeme, tuhle automatickou. Děkuji, tohle je všechno upgradeovaný, myslím, že jo. Dobrá, takže já můžu vyrábět svého prvního křížníka, ale bohužel máme teda plnou naval capacity, ono to pak začne dávat ty postihy, ale co se dá dělat. Heleme se, Demonova armáda dorazila, kolik má na té planetě obranu? Nic, ok. Přistaňte okamžitě, tady ta flotila jde zpátky do boje, tady by měl mít silnou... Jo, tady je, počkej, tady je silnější základna, ok, hele, ta flotila míří sem. Kde seš tady? Zůstaň tady ještě. Zůstaň tady. Počkáme, až bude těsně, až bude vstupovat do toho, do hyper, až zapne hyperpohon, řekněme. Protože já kdybych tam teďka poslal tu svoji flotilu, tak on tam nepojede a ustoupí. Tak, už to zapíná. Já ho stejně pravděpodobně nedoženu, on to může zapnout, on to může zase vypnout, že jo. Doufám, že ta moje flotila výsadková stihne doplout dřív než... Tak, pojďte je engagenout. Výborně a jo, tam mají smůl. Jsme je vychytali. To byla rychlá invaze. Tam chudáci nic neměli. Ocean World, to není moc pěkný. Pravděpodobně to budeme moc... pak, jestli to půjde, no, jestli to půjde nějak přeměnit, řekněme, na tu Gaia planetu. Ale výzkum. To jsou ty komplexy. Experimentální subprostorová navigace, to už mám po druhý teďka, ale já to upřímně jako moc nechci, protože to víceméně k ničemu to dovoluje pouze vědecký lodi necestovat pomocí těch zajetých dálnic, po kterých cestujete normálně, ale může cestovat jako relativně kam se jí zlíbí. Problém je, že to trvá strašně dlouho a je to nepraktický a není to spolehlivý, takže tam je druhý typ pohonů podobný, který je mnohem spolehlivější a lepší. Štíty, pozor, ježišmarja. No a ty pojď sem, flotilo. Vědec, zde. Zkoumat, zde, děkuji. Tak, tohle zde, zabráno zde. Zničit kolonizační loď zde, nezničíte, to nevadí. Jo, tahle flotila má taky slušně pocuchaný pancíře. Nevadí, vstupte sem, dobíte tohle. Já nemám druhou výsadkovou armádu, teda bohužel, co je blbý, ale co se dá dělat. Tak, tady jsme to dobili víceméně. Nebo dobíjíme. Tak, hele, archeologické naleziště. Populární skála. Jo, to jsme měli na streamu, myslím, že tohle to byl ten asteroid, který byl z nějakého důvodu strašně oblíbený. Všichni tam přistávali.
byly tam stopy přistávání a těžby a všeho možného. Tak co za tím stojí? Důvody za tímto jako hodně naštěvovaným asteroidem se objasnily, jak expedice na povrchu se setkala s obrovskými skladovými oblastmi a sily vykopanými do asteroidu. Ta mrtvá skála sloužila jako depo pro nějakou rasu cestující vesmírem. Nabízela doplňování paliva a údržbu předtím, než posílala lodě ještě hlouběji do vesmíru. To by značilo cizí společnost Devoid, nevím, co je Devoid, ale to je jedno, s přebytkem motivace na zkoumání, na průzkum vesmíru. Proč bylo toto asteroidové depo nebo tenhle sklad opuštěn, zůstává nejasné, ale podařilo se nám získat malé množství materiálu. Finders Keepers, 500 aloize, to je hezký. 1500 plynu a 1500 moutů, to se taky bude krásně hodit, to je super, to jsou naše první strategické suroviny. Jo, to je super. Počkej, já jsem to odklikl, pokračujeme dál, nebo... Kolonii jsem založil na Iandis Prime, výborně, tohle postavte tady rovnou tohle, protože to tam prostě musí být. A vyplujte sem. Tady se bojuje, dobojovává. To je poslední planeta, myslím, že jich... Ne, ještě tady mají jednu za zapadlou planetu. Tohle upřímně ale zajímá mě. To je všechno, co zajímá mě. Víc naklejmováno nemám, víc klejmovat nebudu. Nemám tolik influence, abych si to mohl takhle zase dovolit, takže... výborně, ty poletíš, kde ta planeta? Tady. Přistáň. Jo, tam nemá žádnou armádu. Je v podstatě bez obrany, to bude velmi rychlý proces. Naše otrocké armády a se soranskými Doom Troopery bez problému tuhle planetu dobí. A teď je musím poslat ještě sem. Aby udělali to samé, to bude trvat docela dlouho. Si říkám, že by možná bylo lepší vyrobit tu armádu. Kolik tady má sílu? 104, to má silnější než zatím všechny. Vědec jde sem a dělej tohle. Tak, veteriánská planeta, jo, super. Oh, šaj. OK. My můžeme afterburnery vyzkoumat, to je fajn. A máme tu habitaty. Habitaty ale teďka úplně nepotřebuju. Star Fortress za 13 000 je strašně dlouho. Hele, dáme ty afterburnery, trošku vylepšíme tu naši flotilu. Civilian Fabricators, to je upgrade budovy, na spotřební zboží, to je taky fajn, syntetický, to počká tyhle věci. Dám ty afterburners. To bude rychle a resetuje nám to navíc výzkum. Tady máme jenom jeden district. To je nemilé. Jo, já můžu upgradeovat, šaj. No to můžu upgradeovat, ale za plyn, no plyn nemáme, ženy. Jo, máme non 150, ale nemáme jako do plusu, nemáme plyn. Já tam potřebuji odepnout políčka, ale to... To bude ještě trvat nějakou dobu, což je kdo nám pitokové, to jsou ti, to je Fallen Empire, ten nám zavírá hranice, jak jsme klesli se vztahem mimochodem s nima. My jsme měli dobrý vztahy a 48, zesta na 48, to není moc pěkný. Jo, dobrá, tak tady teda doděláváme tohle. No tak válka probíhá... Hele, válka probíhá úspěšně... Počkej, ty ještě rozkoumej tohle, tady ještě jedno dobrý. Válka probíhá úspěšně, to nám boostlo ještě ty afterburnery, jo, výrazně. Velmi úspěšně, tady jenom očekávám, kdy se spustí válka, buď to tady, z téhle soustavy, nebo tady Bikul, anebo tady Tokva. Což mi říká teda, že bych tady mohl asi začít dobudovávat tu obranu. Takže řekněme, že máme trošku aloize, tak bychom mohli dobudovat nějaký platformy, tady vůbec nejsou žádný, takže takhle. Mohli bychom zkusit asi jeden křížník postavit, třeba zde, proč ne.
Big Misfortune za 528, ať máme, ať taky ukážeme, že jsme schopni něčeho takového technologicky a inženýrsky. A jo, já nevím, jako ať si klidně dál pokračuje Hydařan, mně to jedno, upřímně, já dál jako nepotřebuju tam jít. A jo, to já, co jsem si naklejmoval, to jsem si dobil, to je paráda. Hlavně je paráda, že Hydařan nic neklejmoval sám, takže tam nebyly jako zdvojený ty klejmy, takže to je dobrý. Tak, rezoluce byla odhlasována, což je sformování Galaktického koncilu, což je vlastně tři nejsilnější, nebo jedni z nejsilnější, no asi nejsilnější, myslím, že jo. Tři nejsilnější rasy sformujou Galaktický koncil a můžou protlačovat nějaký rezoluce rychleji než běžným hlasováním. No, my jsme tady stoupli trochu, už jsme tak ve prostřed, už jsme šestí z 12, no jsme v půlce, no co se dá, já to hraju na toho Commodora, což jsem snad to hrál možná jednou nebo dvakrát, že jsem to hrál, co to bylo předtím, kapitán, ne, že jsme to hráli na kapitána, to pak bývá jako na konci už relativně takový jednoduchý, jako docela dost, začátky jsou složitý, začátky můžou být složitý, protože máte blbej start, že jo, to se může stát, ale no, tady jsme měli docela dobrý start, musím říct, no. Jsme odehráli už 86 let, což je docela v pohodě. Tak, co nám odemklo, co nám to tady změnilo? Pokročilý railguny. A nebo tady zvednout výzkum, rychlost. Já dám ty railguny, já chci lepší zbraně. To bude trvat, ale co se dá dělat? No hele, trvalo i tahle epizoda už celých 36 minut, což je až. My budeme pokračovat zase na streamu, což bude v sobotu, takže jestli máte zájem vidět, co se bude dít dál, což pravděpodobně bude velmi ekonomické a byrokratické, možná vypukne válka, kdo ví, blíží se krize, myslím, že první, což je 2300, ne, nějaká jako ta první, což jsou, to jsou Mongolové, já už nevím. A tohle další náš potenciální cíl, Xdařani, kdyby se tady něco pokazilo, tak to budou tihle. Uvidíme, no, jak to s nima půjde. Tady je problém, že s tímhle je problém, že můj spojenec je tady. A on bude mít plno ruce práce asi tady se Sandařanama, kdybychom bojovali se Sandařanama. Takže já bych tady na to byl sám, což není hezký. Tohle je přece jenom lepší. A jo, jenže on to nemá spojený vlastně. Hehe, ok, tak to není moc lepší, no. Mají dva přístupové body k nám, tu a tu. Uvidíme, no. Hele, uvidíme na streamu. To je pro dnešek všechno, já vám moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Jestli se vám líbilo, neváhejte, dejte třeba like nebo komentář pod video. A já se budu těšit zase na příště. Tak čau.